Ježiši, ale takhle to já chytám tady to. Ahoj, vítám vás u dnešního takového spíš sestřihu z nové hry, kterou aktuálně hraju. Jmenuje se Palworld a je to vlastně takový můj první pohled na hru, takové mé první okamžiky ve hře, takže se video bude skládat hlavně hodně z citoslovců, protože jsem naprosto byla unešená, když jsem to zapla poprvé. Z této hry nečekejte určitě žádnou sérii, je to hra, kterou si chci užít a já když začnu nějakou hru natáčet, tak si ji pak přestanu užívat, protože no, je to prostě náročný to stříhat, ty další videa a já zase jakoby nedokážu hrát třeba 20 minut a pak to vypnout, abych se stříhala video. Já většinou prostě, když mě něco chytne, tak u toho dokážu si třeba i 4 hodiny a takový video fakt jako stříhat nechci. Takže mě by se potom ta hra zhnusila a nechtěla by jsem to hrát, protože bych věděla, že ježišmarja, zas budu mít video dlouhý, zas to budu muset stříhat, nechce se mi. Takže určitě z toho nečekejte žádnou jako větší sérii, ale je to spíš takový jako sestřih vtipný, možná, nevím. Jakže jsi 4, jo? No, 4. Kam zmizel? To tady však pomoc. Nechce to. Jo, on kameny! A teď ten tu odložil, hele, on to... Jo. Yeah. Nesebral. Ne, on nešel vstávat sám. Já chci najít nějakýho jako zdivočelýho a ochočit ho. No, musíš žádné pro ten pokémon si postavit. Do prdele. Aha, no makejte, makejte. A ty to nosí krystaly nějaký. Ty prdžo, pojď se na něj. To potom musíš manovat. Jak maká. Než jak on to pozbírá, ne? Jo, počkej, já jsem přetížená. Tak to jsem v prdeli teďkon. A. Ah. Tak, makej. To je brutální, tyjo. Toto je toto sem. Ale prdku. Krumpáč. Ježiš, to trvá tak dlouho ten krumpáč, nebo? Jo, ale držet to musíš. Jo, takhle! A oni ti ty pokémoni chodí na pomoc, to... Ooo, pupí! A oni ti chodí na pomoc to stávat, takže mu se takové, že dost zredukuje. Aha. Máš těch maničko, tak oni... Vidíš, tam si vždycky ukáže, že... Nevím, ten klid, já si pokrém. Doufám, že jsem to já jsem to sebrala, počkej, já to vrhodím. Jo, vidíš, já jsem ho omylem to. Já jsem ti chtěla pomoct s tím kraftit. Hele, pojď sem, ty malej kulatej, pojď mi pomoct. No, jen makej, díky. Ježiš! Promiň, já jsem se ti nechtěla takhle odhodit. To je zpráva na ten stůl. To je česká, to Ježiš, ale takhle to já chytám tady toho kokota. To je kokota, ale... Já si dělám ještě jeden pokebal, mám jich mít víc? On má hlad, chudák. Tak jo, hele, dobrý, něco mám. Něco mám, ukaž to. Jak já si to jakoby dám nějaké na čísla, jakože funguje to? No je, pokéball hážeš kvečko. Dvojko si prepínáš mezi nimi. To je automatické. Chodíš, ty to dáš kvěr. To jo, ale jak si přihazuju jako krumpáč a sekru a tak. Ježiši, tak to je. To je, to mi nevyhovuje. OK, to si budu zvykat dlouho. Pojď se, kýho má tata ťutíka. Kolik jich mám? Ne, on jedného. Taky fifiček. A to je další a všechny zotročil. Všechny zotročil. Pojď se, to je růžová kočička. Oh, slepice! Tak jenom slepičky. Jdeme pro slepici. Nemám slepičky. Čikipi. Pozri, možná je vyčarovat. Jo, čikipi. Bodni ho, musíš ho oslabit a potom kvěčkom hodit toto. Oslaboč. Počkej, já musím najít ten klacek. Já ho nemám, já jsem se ho nevzal. Tak je dodrob, prostě, ale sekero dejme. Ne. Vajíčko jsem dostala. No. Hele, další jde, počkej, na tom si to zkusím. Já si to na něm vyzkouším. Jeden, dva, a čímže to hodím? Kve. Kve. No, ale musí trafit ten kvečko. Oh. Zde si to ukáže, jaký máš šancu chytit. Jak přišli naštvaný. Je, to je hezké. Pokébal, kurva. Ona jsem chtěla zbavit, že jak chytila ho jebal získat. Můj drahocený pokebal. Najdu ho tam, když tam jako doběhne.
To byl pokeball, jsem zahodil. A když ho vyhodíš, tak je furt. Kurva. Tak je furt. Jak já si udělal druhej. Ježišmarja. Zase jsem lezal do té čestky. Jaký blbec postala takhle debilně tu? Jo, dobré. Ježiš, ne. Přestaň to házet tu slepici furt. Ježiši, vypadni, vole. Čikipi. Ježiš, to jsem chtěla skočit za tebou a pak mi došlo, že ty máš nějakou plachtu, tak to ne. Ježiš, hele na něj. Co tělo? Ne, však ocáskem vrtí. No, nekálo. Chudák, aha, já myslím, že si hraje na pštrosa. Ten stále nám chce. Ježi, a jo, mám, a můžu ho nějak vytěžit, jakože? No to je, jak ho zabiješ, tak nebo jo, takhle, aha, takže tady bude ležet jakože mrtvolka. Ne, no, to tak. Ach, já furt vyhazuju tu slepici, to tlačítko mě úplně štve. Jo, aha, já jsem vyhodila další vykraftěný pokybal, já se z toho poseru. Já budu muset asi jako změnit tlačítka. Já jsem zahodila mě dva pokebaly jen tak jako do luftu. Počkej, já vyhodím Ečkem, já se ho chci nějak prozkoumat. Pojď sem, Čikipi, pojď sem. Je, tu je to pěkné. Tu jsou nějaký berička, nejsou tady to nějaký berička? Kdež to? On se tu s nima... Red berries. Beru. Všechno. Všechno. Nic tu nenechám. Je. Au, to bude bole. Ah, dobrý. To jsou nějaký další zvířátka. Příšery. Jo, já jí viděla první. Ježiši, Aťu, pomoc. To je krásné. To chci. To mě nezajímá. Máš super válo, máš super válo. Mám velký... Tak zkusíme oslabit. Zkusíme. To je pěknej. Jo, aha. Aha, tak ne. A jo, tu, já jsem... Co? Utíkej, zachraň mě slepičáku. Tak to asi ještě chvilku ne. Ty vole, já jsem se lakal, já jsem zase. On tu už není. Já myslela, že tu počká, jakože až to trošku polevlíme. Tu jsou ohlící lišky! Šestka! Tamhle, jo, to co je, koukej mamut! O můj bože! To je krásné! Já to chci! Viděl jsi ho? Ježiš, ten je krásný! No počkej, teď mi utekly i ty lišky. Počkej. Kam běží? Já nic nechytnu, protože já tyhle za všem to... Ze všeho jsem úplně v euforii. Pojď sem. Ne, on mi zabíjí tuto... Ona ta liška jde po tom jelenovi. Neho! Tu je jelen. Do prdele, ten je asi... A kurva, to si... Ježišmarja, nepromiň, já jsem nechtěla. Ne! Au. Já jde jim utíct, nebo jsem mrtvá jako už automaticky. Opomně mi tak, kohně. A. Asi je klid. Ježišmarja, to jsem zase provedla něco. Já mám dost berry seed. Akorát si mi ještě nedonesla domů, protože se tady kochám. No tak to ne, tu je nějaká fluffy kočička. Ty vole, čum na ní. Kremis. Jaký králík. A vypadá kočička, taková nějaká hrozně. Ježiši Kriste, počkej, já tu si dones. Tu je něco modrýho. Tučňák. Ježiš, to je strašně moc, je hned. Toho kremise si vezmu, i kdyby nevím co.
4, 3. Vezmu si 3, budu skromná. Kvéčkem, jo. Ona mi zabila... Ty idioté. Debil jeden. Ne, ne, že ho můžu zranit. Můžu 45. Co má? Jak to... No, ještě ho znám. Aha. Je, já mám kremise. O, kremi. To je taky něco. Ne, já už musím jít domů. Donést ty semínka. Kremisy. Tady, dívej. Jak se ti líbí? Čičičky. Ne. Já jsem to vyseru. To jsou moje, ty máš druhým stolečku. On mi krade šípy. A může se na nich i jezdit? Či jsou jenom jako, že běhají s tebou? Já už nechci chodit. Já chci lítat. Potřebujeme ne vodního, lítacího. Bych tak... Já si prdel. Já jsem vyhodila ten poslední pokebal. Je... Není možný, že jsem tak... Je, jo! A on je tak hezkej. Ježiš, tam nějaký žalud. Co je? Taky blobík. To je pokebal. Pokebal. Ježiš, tam je vzadu něco je. To je pudl! Nějakej! Či to lama? Melpaka, to je lama. O můj bože. To je ňuní, na tý se určitě dá jezdit. Ještě ho nemáš chycenýho? Ne. Tak já ho radši nebudu to, ať tě to neposeru. Tam je něco modře zářícího. Vypadá tak vajíčko, dívej. Co to je? To je vajíčko, to je Elsa vajíčko. Oh, frozen egg. O můj bože. Jo, ti jeleni jsou teda plaší. Tam je čiu, dívej, lítací! Oh, liták! O můj bože! Liták! Já ho chci! To je 11, to nedáme! Ten je pěknej! Oh, je ten hezký! No. Ty kremisové útočej na ty. Tak, ten dostal dobře na držku. Čo? Aj? Čo? No, nevím, co se děje. Bylo to červený a bylo to varovný. Co to bylo? Nevím, bylo to nějaký varovný. Už je to na nás, podle danger. Tak co, kde, já nevím. Oni mají bouchačky a tady mám tlacek. A on na mě úplně ignoruje, ona nejde po mně. Je možný, že je tak rychlá štětka. Naproti je ta zelená píčovinka. Ale to musím přeplavat. A to vypadá hluboký. Na to asi nemám odvahu. Ah, dobře, zkusím to. Nekoukat dolů. Aspoň, že plave rychle, tyjo. A ty zpátky. Fuj. Dobrý, jo. Tak já, ty vole. Vylez, ty krávo. Dobrý. Zabil jsi ho? Ne, chytil jsem ho. Jo, chci taky chytit. No, to je můj shiny. A tam je jenom jeden? Jo, je to jeden. To byl ten zvuk, co jsi počula, já jsem ho následoval a snažil. Jsi se... Vajíčko! Hačučuk, pojďme si jaký fialý vajíčko. Legendární, epický. To bude určitě jaký shiny. Je možný, že tvoje zvíře nemůže ven. Až jo, už se puflo. Jsem se chtěla pro... A tu je! Ukaž, jaký plamínek vodní na hlavičce. O, to je taky motýlí uouška. Tak, to by bylo z dnešního videjka všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí hra. Je to takový ark
zkřížený s Pokémony. Za mě osobně je to fajn, mě to baví, mě to strašně baví, zatím uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit. A hra, kdyby někoho zajímala, tak není zadarmo, určitě není zadarmo, je to nová hra, fakt jako, je to pěkná hra, většinou jako hry moc často zadarmo nebývají. Takže je to hra, která stojí aktuálně na Steamu 29 euro. Jestli je i na Epic Games, to netuším, na Epic já popravdě skoro vůbec nechodím, takže se budete muset ještě tak podívat, ale mám ji ze Steamu a stojí těch 30 euro skoro, no. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo, určitě budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka, asi zase ze Star Stable. Mějte se hezky, ahoj!